Gile Ago? Sultán Koznej. Měl si toho střelce zastavit. Střelce? Však zastavil, sultánko. Je-li to tak, kdo Pašu postřelil? Postřelil? Bože, to ne. Ibrahima Pašu postřelili. Gile Ago, přetvařuj se před jinými. Co jsem ti říkala? Proč si ho nezastavil? Ale Perčem Aga říkal, že to zařídil. Stihl to na poslední chvíli. Ty mu věříš? Ano, věří. Tak kdo to mohl být? No to snad není možné. Oni to nastražili. To Válide v tom má prsty. A vinu teď hodí na mě, Gile Ago. Co s tím, sultánko? Hned mi zavolej Daje Hatun. Jistě. Tak honem. Hned. Výsosti. Jak jste mi to mohli zatajit? Stalo se to po vašem sňatku. Paša vás nechtěl znepokojovat. Navíc zranění nebylo vážné, tak jsme... Jak nebylo vážné? Šíp byl otráven! Najděte mi toho, kdo to udělal! Už jsme začali, výsosti. Já sám se tím budu zabývat. A tomu, kdo to udělal, vyrvu plíce! Co má znamenat, že nevíte? Kdo to mohl udělat? Vážně nic nevím. Přikázala to Válide, že? A obviněna z toho pak budu já. Za ní dám ruku do ohně. Vyloučeno. Ani by ji to nenapadlo. Vždyť je to její vlastní zeď. Nesmysl. Což by mohla Hatidže způsobit takovou bolest? Tak v tom případě kdo? Je to velký paša. Jak víme, má veškeré pravomoci a plno funkcí. Pokud má přátele, tak nepřátel má jistě víc. Hatidže, buď statečná, mysli na své dítě. Když Bůh dá, Ibrahim překoná i tohle a uzdraví se nám. Co když nepřekoná? Co když zemře? Co bude pak? Hatidže. Jak se z takového činu zodpovíš? Což Ibrahimův život neměl být pod tvou stálou ochranou? Hatidže, dcerko. Matko. Ibrahim umírá. Jak tohle mohli udělat? To jen mohl dovolit. Je jasné, že je mezi námi, ať je to kdokoliv. Vypadá to špatně. Jeho výsost chce neprodleně najít toho, kdo to udělal. Uděláme samozřejmě, co je třeba. A jazy, Pašo? Behrame, Pašo. Co je, proč jste přišel? Pašo, to vy jste mě zavolal. Úplně jsem zapomněl. Promluvíme se jindy, dnes je zmatek. Odpusťte mou zvědavost, co se stalo? Šíp, který zasáhl Ibrahima Pašu,
byl otrávený. Je to špatné. A jazy, Pašo? Co je? Zrádce střelec, který vystřelil na Ibrahima Pašu, byl dopaden. Stůjte. Čím jak se provinil? Prý chtěl zabít Ibrahima Pašu. Takže Paša zemřel? To snad ne. Tenhle muž zabil Ibrahima Pašu? Takový je dnešní svět. Darebáky, jako je tenhle, mají bezmeškální věšet. Prober se, příteli. Otevři oči. Hlavně se teď tomu nesmíš poddat. Vydrž. Bojuj. Neříkej. Ještě před námi stojí velké cíle. Spousta úspěšných tažení. Toho, kdo tento čin spáchal, potrestám vlastníma rukama. Však uvidíš sám. Vždyť já dávno říkal, že to tak dopadne. Ibrahime Pašo, uděluji ti čestnou hodnost generála osmanského vojska. Tou hodností jste mě přiblížil smrti, pane. Těm, co mě chtějí podrazit, bude má funkce trnem v oku. Od této chvíle je Ibrahim Paša, můj výhradní zástupce, oprávněný vydávat rozhodnutí všeho druhu i rozhodnutí o trestu. Říkal jsi mi, že jsem tě tímto rozhodnutím přiblížil smrti. A já jsem tě jim naopak chtěl zbavit strachu z této obavy. Tak jako ostatní i ty, příteli, věz, že za tvůj život nesu zodpovědnost já. Tímto tě chráním i před sebou. Pane, do dnešního dne jsem žil jen pro vás. Několikrát jsem vstal z mrtvých. Ale lékaři! Ibrahime, příteli Ibrahime, hlavní sokolníku, strážce komnat, velkovezíre, guvernére, generále, vlastníma rukama tě smrti nevydám.
nepodáme se osudu, Ibrahime. Můj příteli na lovu, životní příteli, společníku, který se mnou sdílíš štěstí, osud, radost, vítězství i porážky, důvěrníku mého srdce, bratře. Lásko mé drahé Hatidže, již milují více než svůj život, její světe. Příteli, který si byl po mém boku, oddaný a věrný, když se můj syn Mustafa poprvé usmál. Já ti dal svou bezmeznou důvěru a tu si nevezmu zpátky, ta ti zůstane. O, můj příteli, když na tvou hruď bude mířit šíp a já jeho kovovou špici nebudu schopen ohnout, pak nejsem muž. Ach Bože, neber mi jeho důvěru. Chceš-li jeho život? Můj život a má hlava jsou již dávno připraveny. Pane, modlím se k tobě. Nedopusť mi prožít bolest a zármutek. Sultáne. Matrakči, s Pašou to vypadá zle. Pan Josef říká, že dlouho nevydrží. Nevím, jestli to ještě teď pomůže, ale něco mě napadá, pane. Mluv, Matrakči. Co by mu mohlo pomoci? Který z nich? Chytli jsme ho v přístavu. Tedy Ibrahima Pašu si chtěl zabít ty, je to tak? To je kdo? Když jsme ho našli, byl s ním. Kdo jste vy dva? Mluvte, ať se něco dozvíme. Ptal jsem se, kdo jste! Mluv, Matrakči, povídej. Pane Josefe, na cestě do Šile je jedna jeskyně, údajně léčivá. Říká se, že tam vyvěrá léčivá voda, lék na vše. Mohli bychom tam Pašu zanést. Co říkáš, pane Josefe, mohlo by to pomoci? Myslím, že to stojí za pokus, Výsosti. I já si myslím. Nemá smysl čekat se založenýma rukama. Nigar Kalfon, Simbile, ať i hned začnou s přípravami. Ibrahim, nechť je tam dopraven. Ty doprovodíš pana Josefa. Nigar Kalfo, jdi i ty. Budeš jim k ruce. Jak přikazujete, válide? Já půjdu také. Vyloučeno. V takovém stavu tě nikam nepustím. Válide, žádám tě. Neodděluj nás. Nebraň mi. Hatidže, nepojedeš. Nenaléhej, nejde to. Matka má pravdu. Mluv, kdo vás najal? Který zrádce? Tak budeš mluvit? Nebo tě mám podříznout? Zabij mě. Ne, bratře.
Tak bratře? Vy jste sourozenci. Tvůj život nemá cenu, říkáš. A co život tvého bratra? Jedna. Dvě. Ne, prosím, ne. Kdo vás najal? A je Spaša. Kdo? A je Spaša, ten to byl. Proč mě nevzali s sebou? Ibrahim, co si mám bez Ibrahima počít? Sultánko, jste těhotná. Na to nesmíte zapomínat. Jenom se nebojte. Nigar Kalfa je u něj. A Simbil přece také. Sultán udělal všechna potřebná opatření. Co když ho už neuvidím? Tak nemluvte. Sultánko? Ty? Jak se opovažuješ sem chodit? Já chci jen sdílet soucit. Jsem z toho smutná. Smutná? Jak můžeš být takhle falešná? Kdyby Ibrahim Paša umřel, tak ty budeš první slavit. Pane, oba muže jsem vyslechl. Udělal jsem všechno, aby promluvili. Nakonec se povedlo. Kdo je ten zrádce? Tvrdili, že tím, kdo jim to přikázal, je Ayas Paša. Tomu já nikdy neuvěřím. Taky jsem jim nechtěl uvěřit. Mohli na něj chtít hodit vinu. Jenže... Jenže co? Může to tak být. Na Ibrahimově smrti viděla Ayas Paša ze všech nejvíc. Víme, že pravomoci velkovezíra v paláci by přešly na něj. Chci ty muže osobně vyslechnout. Odpusť, sultánko. Chtěla jsem tě pouze podpořit. Ty nám nikdy nepřinášíš nic dobrého. Odejdi. Sultánko. Neslyšela jsi sultánku? Běž odtud. Všude, kam přijdeš, nosíš jen neštěstí. Mahedevran, vaš laskavě slova. No, a co když nebudu? Hirem sultán, prosím, odejděte odtud. Už tak je tu špatná nálada. Dobrá, odejdu. Navíc, kdo ví, jestli si to nebyla ty? Nebyla, nikomu jsem neublížila. Byla si to ty, kdo říkal, že se jednoho po druhém zbavíš. To není pravda. Už dost! Obě buďte sticha! Co to má být? Hlídači! Co to má znamenat? Kdo je zabil? Já nikoho neviděl, nevím, pane. Kdo tohle udělal? Kdo? Někdo jsem po vás přišel, vyššího postavení. Zůstal jen chvíli. Kdo to byl?
Vrchní seržant říkal, že má rozhodnutí výsosti z pečetí. Uvěřili jsme. Balibej, mezi námi je zmije. Okamžitě ji najdi a dostani z díry. Třeste s Pašou moc. Jen se neboj, Paša je v dobrých rukou. Dívej se před sebe. A můj ty bože. A jazy, Pašo? Nemáte chvilku? Oč jde? O důležitou věc. Stav Ibrahima Paši není tajemstvím. Povídá se, že když ne dnes, tak co nevidíte, zemře. Bůh mu pomáhej. Amen. Nikdo nemůže jít proti svému osudu. Jestli zemře, je už třeba myslet na to, co bude potom. Co to znamená? Ajazi, Pašo, sice netuším, co si myslí sultán, avšak podle mého by funkce velkovezíra nejvíce slušela vám. Radši mi řekněte, oč vám jde. Rád bych, abyste věděl, že jsem připraven vám pomoci k získání postu velkovezíra. Opravdu? Mhm. A co pak za to budeš chtít? Mým největším přáním je stát se pomocným vezírem stojícím po vašem boku, Pašo. Balibej. Nic si mi teď neříkal a já nic neslyšel. Protože jinak tady poteče krev. Pomalu. Bismillahi Rahman Irrahim. Ta voda je strašně horká. Jak tam Paša asi vydrží? Taková má být. Vypálí ránu a zlikviduje jed. A ty neměj obavy. Paša přežil horší věci. Tak pojďte! Pojďte! Opatrně ho zvedněte. Opatrně! Pomalu, pomalu. Zvedejte. Přeji dobrou chuť. Konečně jste tu. Přála jste si mě vidět? Já jen, jak to vypadá s mými sbírkami pro posvátná místa. Všechny formality jsme vyřídili. Hlavně, ať nikdo na ničem nešetří.
Bude-li třeba, jsem připravena obětovat hodně peněz. Nechť je to něco významného, ať tam na mě pověky vzpomínají. Já myslím, že nejvhodnější je vybudovat vodovody, sultánko. Mm. Protože ty jim hodně chybějí. Ano, souhlasím. Dobrý nápad. Seď rovně. Ruku nahoru. Nikdy nesmíš držet meč takhle. Vždycky musíš tak. Nikdy se na meč nesmíš dívat. Mustafo? Co pak je? Co ty tu pohledáváš? Budeme s bratrem procvičovat italštinu. Žádné procvičování. No tak jdi za svou matkou. Proč jsi ho vyhnala? Je to můj bráška! Už není, Mustafo. Odteď je to tvůj soupeř. Udržuj si od něj odstup. Víš, co s tím? Co je to? Přišel dopis z Krymu. Máme zprávy o Ibrahimovi? Paša je na místě. Dá-li Bůh, brzy dostaneme dobré zprávy. Amen. A ta další věc? S Ajazem Pašou jsem mluvil. Ale neměl zrovna moc velkou chuť hovořit. Jasné však je, že se na případný post těší. Ajaz Paša takové ambice nemá. Nemám ten pocit. Navíc ho do divanu přivedl Ibrahim Paša. Mohl se nechat ovlivnit. Nakonec jsme pouze smrtelníci. Nespouštěj z ní oči. Výsosti. I hned musím mluvit s Válidem. Ale ne. Mehmede, co se ti stalo? Pojď za mnou, pojď. Hráli jsme si s bratrem, ale pak přišla Máhy Devran a poslala mě pryč. Nechtěla mě tam. Což pak ona mě nemá ráda? Ne, synku. Protože žárlí. Jednou přijde ten den, kdy budeš vládnout říši. Země uděláš, Válide sultan. Potom si vzpomeň na to, co jsi dřív zažil. A podle toho se i rozhoduj, dobrá? Ale já si teď chci hrát se svým bratrem Mustafou. Pohleď, tvá sestřička je tady, hraj si s ní. Hirem sultan chce přispět na výstavbu vodovodu v Mekce a Medíně. Vše je nachystáno. Aspoň, že tou spoustou zlata přispěje na dobrou věc. Válide sultán, náš mocný panovník se s vámi přichází promluvit. Výsosti? Válide sultan teď nemá čas, až bude mít. Pravidla už ti nic neříkají, synu? Obdržel jsem zprávy z krymského chanátu. Tvoji bratři, Sahib Giray Khan a Sádet Giray Khan, jdou proti sobě kvůli trůnu. Vyvolali nesmyslné rozbroje.
Bože, nedovol mi prožít bolest za ně. Amen. Všechna neštěstí přišla naraz. Nejdřív sňatek, hned pak Ibrahim, teď ke všemu bitka mých bratrů. Boj o trůn už bohužel začal. Dojde k velkým nepokojům. Tak alespoň neteř Aybige bych mohla vzít k sobě. Byla jsem u porodu. Nechtěla bych, aby se jí něco stalo. Hned vydám rozkaz. Najdou ji a přivedou sem. Bez obav, Válide. Aybige Hatun bude po našem boku v bezpečí. Pokud ji už nestačili zabít. Josefe, Simbile, pospěšte si. Pašo. Tedy očekávám odpověď. Kdo to ví? Je to déšť. Chyba. Co má udělat ta z vás, která mi špatně odpoví? Políbila, Agu. Tedy přejdeme teď k další otázce. Nejvdanější ze sultánek. Gile, Agu. Zmiňoval jsi toho mistra Zlatníka. Jak se jmenuje? Bešír Aga. Zaveď mě k němu. Přinesu vám, co chcete, sultánko. Dám zhotovit korunu. Ale to, jak má vypadat, mu chci samozřejmě sdělit já osobně. Jak si přejete, sultánko? Válide? Přišly špatné zprávy? Ať dá Bůh a vše se obrátí. Mí dva bratři, má krev, se spolu pustili do boje o trůn. Chcete napsat dopis rodině? Nabídnout jim útočiště? Ano, to chci. Jinak bych se pomoci teď určitě nedočkala. Kdo by mě poslouchal? Ráda bych, aby sem přivezli dceru mého bratra Sáhipa Giraje Aybige. Můžete na to dohlédnout.
Přejete si výsosti? Bešire, chci, abys mi zhotovil velice vzácnou korunu. Jistě, že. Máte nějaké zvláštní přání? Ano, mám. V první řadě budou smaragdy, do druhé zasadíte diamanty a zakončíte rubínovým zdobením. Přeji si, aby byla velká. Daleko větší, než má Válide. Ať je vysoká a hodně se leskne. Ať na ní mohou oči nechat. Umíš takovou vyrobit? Udělám vše, co je v mých silách. Dobře ji schováš a nikomu ji neukážeš. Bez obav, sultánko. Sultánko? Válide je na tom špatně. Dostala zlé zprávy, půjdu se za ní podívat. Samozřejmě. Ale je něco, co byste měla vědět. Zrovna jsem viděla Hirem. Objednávala si u Bešira Agi korunu. Korunu? Chtěla, aby ta její byla ještě větší, než má Válide sultán. Je drzá. Vidí sebe výš než samotnou Válide. Slyšela jsem dnes o zprávách z Krymu. Mrzí mě to. Děkuji, Máhydevran. Ale jsem už unavená z hovoru o neštěstích. Nějak se teď hromadí. Pravda. Hirem taky neví, kdy má přestat. Teď, aby způsobila rozruch, použije jako záminku korunu. O jaké koruně tady mluvíš? Myslela jsem, že o tom už víte. Nevím nic, povídej. Nachytala jí Gilšach. Hirem si právě u Bešira Agi objednávala korunu. Přála si, aby ta její byla větší nežli vaše. Máhydevran, vrať se k sobě. Dáje, zavolejte syna, ať hned přijde. Snad se tam nic neděje. Podívám se tam. Nebudeš se tu sama bát, Nigar, nebo ano? Kde pak jsem byla? Dobře. Jistě. Pane Nasuhu, co pak to tu bylo za zvuky? Není se čeho obávat. Plazil se tady had, koně se splašili. Bože, ochraňuj nás od zlého. Nepřinese nám to neštěstí? Není se čeho bát, ti strážci tu nestojí jen tak. Takže se tu vážně nic nestalo? Nic, opravdu, buď v klidu. Ano. No, to jsou tedy věci.
neuvěřitelné. Vidím, že si chceš konečně promluvit, Válide. Já se na tebe stále zlobím. Schází tady úcta. A navíc ze strany jediného syna. Myslel jsem, že ses přesto přenesla. Když chceš, tak tedy dobře. Slyš, s kým jsi uzavřel sňatek. Zjistila jsem, že tě Hirem dříve podvedla. A jestli pak tušíš s kým? Byl to Leo, ten malíř. Si uvědomuješ, co tu říkáš, Válide? Co to jsou za řeči? Bohužel je to tak, synu. Ta, pro kterou pálíš mosty Hirem, tebe, tvou lásku podvedla. Mluvit do větru mi nestačí. Přines mi důkazy. Do té doby neuvěřím. Jeden důkaz existoval, ale Hirem mi ho zničila. Já vím, co mezi sebou máte. Ale až takhle vážně obvinit, pošpinit matku svých vnuků, jak jen můžeš, Válide? Ty se za to vůbec nestydíš? Co je to za nenávist? Když to uslyšíš z Hireminých úst, potom tomu uvěříš. Jen tak tomu uvěřím. Tak tedy počkej. Dáje. Zavolejte Hirem. Zavolám ji, sultánko. Vy počkejte tady. Pleť mě do svých intrik, Válide. Copak? Nevěříš Hirem? Nebo se snad bojíš toho, co uslyšíš? Sultánko? Co se děje? Jak to, že mě Válide volá? Nevím, sultánko. Jak bys nevěděla? Nic mi neřekli. Bože, co to má znamenat? Válide, poslala jste pro mě? Konečně máš, co jsi chtěla. Vdala ses za mého syna. Kdo pak by to nechtěl, Válide? Je to pořád jako sen. Vznáším se v oblacích. A co je na řadě teď?
Co chceš nyní ukořistit? Nebo koho chceš zničit? Ibrahima? Nebo snad kvůli tobě bojuje o svůj život, co? Válide, dáváte mi za vinu víc, než unesu. Chceš se nás zbavit jednoho po druhém. Přesně, jako ses předtím zbavila Lea.